My vás vítáme u dalšího skánku Cizor. Ahojte, a dneska mám nové kolo, tak uděláme takový bike check. Jo, takže jdeme na to. Začátek, já vám teďka tady hodím hudbičku a ukážu vám, jak to vypadá. To 8 vzadu a vepředu to má jenom jednu, takže takže to je prostě 801. Má to tady kotouče. A plášty jsou takovéhle krásné na terén, dobré. Nevíme, jak se jmenují. Železné pedálky. Bude to bolet do hlaňovky, snad se nebouknu. Pružení funguje, no. Ukáž, jak funguje pružení. Jo, takže pruží. No. A je to Superior XS. Jo. Sup. Takže, no a to je asi všechno, a tam tady ukážeme, jak to jezdí v terénu. I terén to dokáže. Vyjet. Krásný terének. Dnešní dokonec. Doufám, že jste si to užili a dáš takové videa, hodně lajků, odběry a jedeme dál. Just.